Osakát maj avalon ša. Varol sem potie té se a mša. Já vás srdečně zdravím u Tejoravajanu. A už si tady míchám karty, aby jsme se podívali na ten nadcházející týden. A co nás v něm čeká. Chodíme vytáhnout tři karty. Já si je tady rozložím na stůl a nebojte, ukážu vám je. Tak. První karta mi přijde, že je, co nám ten týden přinese. Druhá, nějaká výzva, se kterou se budeme potýkat. A třetí, zisk. Zisk ve smyslu i jako nečekaných věcí. Tak pojďme na tu první kartu, která nám dá téma toho týdne. Máme tady letní den. Je to z tu kartu a tam vidíte rochod, ale ono to je rozchod, to je z té první várky, kde jsem měl tu letiskovou chybu. Tak mě to vždycky tak pobaví. Životní cesty. A vypadá to, že ten nadcházející týden budeme reflektovat svoji životní cestu a budeme si ujasňovat otázku, jako kde nebo kam jdeme, kde jsme, kam jdeme, kde je naše místo. A letní den je jako, že si máme užívat ten proces jako hledání. Mění podstatného je syntéza a rozchod jako princip dole může ukazovat na rozchod se starými ideály, se starými způsoby myšlení, se starými způsoby. Jo, nemusí to být nutně rozchod jako vztahová záležitost, jo, že by to znamenalo, že já se musím rozejít s někým. Spíš se rozcházím s něčím, s nějakou ideou. A tím, že prožívám ten den jako letní den, tím, že se rozcházím se svými ideály, když se to spojí, tak já vlastně ale ještě míjím něco podstatného. A to, abych nemíjel to podstatné, tak k tomu mi bude sloužit jako dotazování se sama sebe. Že si budu klást jako tu podstatnou otázku pro sebe. Nevím, proč mi ale teď chodí, že míjení podstatného taky nemusí být jako nutně špatně. Může to být prostě jenom fakt, že teď to tak je. Teď to tak mám. Prostě teď míjím podstatné. A jo? Nemusím zřejmě vždycky být ten, který jde do té hloubky a ví všechno a má přehled. Takže i někomu by mohla přijít nějaká informace k tomu, co je vlastně to podstatné. A může v tom být potom taková jako mírná deziluze, jako wow, no tak to jsem teda jako nevěděl, že až tak jako jsem mimo. Takže nebrat to jako, že osobní selhání. Prostě se to tak někdy stane. Někdy prostě minu podstatný. Někdy minu svůj cíl, někdy minu svůj terč, jo. Chodíme, že někdo se může rozejít se mnou. Nebo něco se může rozejít se mnou a já si uvědomím, že jsem míjel to podstatné. Což mě ale přivede na tu životní cestu, která je pro mě jako důležitá. Co jsem říkal jako tu druhou kartu? Výzva, že jo? Vzpomínka. Princip nahoře dobrá rada nad zlato, princip dole něha, syntéza a výsledek vzpomínka. Mě to vždycky vede jako do dětství, jako do doby, kdy mě vychovávala babička, děda. A zase se vrátím k těm ideálům. Já se můžu rozcházet s ideály svých prarodičů, ale mám být k sobě něžný. Princip dole, něha, to je můj úkol. Být k sobě něžný, být se sebou soucitný. A vzpomeňte na tři Panny Marie z minulého týdne. Já potřebuji mít soucit sám se sebou. Princip nahoře, dobrá rada nad zlato.
mě vlastně vede k tomu, s kým se mám poradit. Já potřebuji hledat experta na to, co řeším. Nemůžu se teď zařídit na základě domněnek, pocitů, ne, musím jít ke zdroji. A ten zdroj bude nějaký expert. Od nějž můžu dostat dobrou radu. Zřejmě v tom mým každodenním žití se mi dostává povšechných názorů nebo zkreslených pohledů. Takže ta výzva je najít někoho, kdo mi skutečně může pomoct. Jako syntéza. Asi tady bude nějaká výzva pracovní. Asi budu muset něco prokázat, dokázat v nějaké oblasti, že něco umím. A přitom to bude o té vzpomínce. Já si jenom vzpomenu na to, že jsem to uměl. Já si to vlastně jenom připomenu. Může to být navrácení se k nějakému zdrojovému, chce se mi říct podnikání, ale ne všichni kdy podnikali, ke zdrojovému umu, k něčemu, co jsem dělal kdysi. A teď se k tomu můžu jenom vrátit. A může to být jako výzva, protože mi z toho bude bušit srdce, tyjo, už jsem to dlouho nedělal, tak co teda? Jo, ale já si rozpomenu. Já si vzpomenu. Ani ne, že si rozpomenu, já si vzpomenu. A vzpomenu na to, jak jsem to dělal. Něha. Výzva je být tedy něžný k sobě. Projevit sobě laskavost, když se necítím dobře, obejmout se, pohladit se. A když nikdo jiný mě nebude mít rád, dobře, ale rád sám sebe můžu mít. Musím si poskytnout soucit sám sobě, když mi ho nikdo jiný nedává. A výsledná karta jsem říkal, že bude zisk, ale taky něco nečekaného. Oh, odvaha. Asi tím posílím svou odvahu. Princip nahoře víra, princip dole představa a realizace jako syntéza. Takže tady je skutečně jako možná i pro někoho překvapivé, že něco zrealizuju. Že něco, co se dotýká víry, něco, co se dotýká mých plánů. Plus, když si vezmu tu výzvu, tak ono mě to dovede k tomu, že to nakonec zrealizu. Ale chce to hodně vnitřní odvahy. Ziskem je vlastně projít nemyslitelný úsek. Podívejte se na ty ryby. Jedna pluje za druhou. Jak ta ryba proplula tím úzkým kanálkem? Nechápu. Víra. Víra jí v tom pomohla. A ta druhá tam chystá jako vstoupit, vplout. Ale pro plave potřebuje odvahu. A mně přijde, že to je ten zisk, že vlastně z pohledu jiných lidí to, co děláte, může být velmi odvážné. A vy si to uvědomíte až potom, že kroky, které jste dělali, jsou odvážné. Že jste třeba netušili ani tolik, že máte v sobě tolik víry, nebo že máte takový potenciál pro to ponořit se do ní. Představy a jejich realizace. Ten zisk je, že se vám podaří zrealizovat něco, co se dotýká vašeho prapůvodního umu. A přijde mi, že teď ta energie toho rozchodu, té životní cesty, je součástí toho. Pokud byste toto neprožili, neminuli podstatné, asi byste těžko... Ježiš, ta moucha mě tady štve. Radši níž s mouchou na hlavě. Nebo endralo. Vlastně. No tahle moucha mi tady lítá celý týden a já prostě ne a ne jí zabít.
A nebo jich je tady víc, já nevím, v pátém patře v paneláku. Tahle moucha tady furt lítá, dělá mi společnost vlastně. Aspoň nejsem tak sám. Vůbec nevím, co jsem chtěl říct teď. Letní den. Dobrá rada na zlato. A víra jako principy nahoře mi ještě chodí. Mně přijde, že vlastně ty tři karty ukazují takový rozptyl mezi lehkostí toho letního dne a takovou hloubkou té víry. Jo, že to jde vlastně jako, je to tak, takhle jako úplně horní bod, spodní bod. Spodní bod vnímám tu víru teď. Jo, takovou jakoby tíhu té víry, jako, kterou musím v sobě najít. A letní den je to, co žiju každý den. Takovou nadnesenou, lehkou energii. A přesto potřebuju tu hloubku té víry v to, aby se zrealizovalo něco, co je pro mé srdce důležité. Chodíme ještě vlastně kombinace životní cesty, vzpomínka, odvaha. Když si zrekapituluju svoji životní cestu, tak můžu vidět skrz ty své vzpomínky, co mám za sebou, čím jsem si prošel. A z toho může klíčit dál moje odvaha. A můžu vidět, jak jsem byl odvážný ve svých předešlých zkušenostech. Nebo zarputilý. Ale tady máme odvahu. Jo. Tak je to pěkná energie. Ještě něco. Takhle to teď nechám. Já cítím jenom takhle tuhle rovinu a pojďme v tom nadcházejícím týdnu hledat spolu aspekty těch karet. Jako rozpomínat si na ně v průběhu týdne. Nebrat to jako teď informaci o tom, že se něco stane. Ale že jsou to věci, které já potřebuju uvést do praxe. Jo, takhle. A já se budu těšit příští týden. Proč nebo týdne je sajem žád. Vroucno poty daje seám šá, Endralon širimi, Juanna chahvajr daje seám nahor rakarhi, pakadží nahora trh, pakadží jašmenkila trchahvajr, Latvíra namik eihara me viendralon, pakadží jašahazá trh, Endraloni mahan týršte, pak košunka je mahvír oxikajan, rahmin mohvír songi ahvajr. Majkun lát, majkut smuklí lát, majku lamin lát, ahu nios lát, kaška moreni lát, a karje lát, ahvajr valankere ošište. Štero láte ahvajrejši, Endralon, rokvíl, Ahvairishi dae seam. Shteri kajmi, shteri hanze hanze, shteri henlo hen. Kento sule rexoromun, jaksa bailontos havaranti karaman, slovenoren horiontos hashamanarv ahvai aeshkir. Pak endraloni regai hente, vroucno potir dae seam shah.